Hele, budete se chovat slušně. Budete se chovat slušně, vole. Budete se chovat slušně. Ty ne, ne, můžeme vyvést ještě, než to začne. Jo, vím. Já to vím, ale... Ale zkoumejte ty prskavky, prostě to... Veď? Já to dám stát i na faze, já to neumím. Jo, to máme pod Viktorky, aby jsme drželi hudu. Já jsem si to myslel, jak vás navlíkali do toho. Jsem rád, že jsem tam nebyl, jinak bych to taky nosil. Nebo to hudu. Minulý týden jsme hráli proti Spartě. Takhle zaříznu, takhle 41 fotbal. Takhle ani v té právě si měli zaříznu. Jo. Jsme měli ve 3-0 po první polčas. Dvě tutulí penalty. Halenová brankářka Spartěnka si šáhla metr za lejný probíč. Takže to i v ženském fotbale je to tak, jak má být. Ale ta rozhodčí ta byla. Jo. To je smutný, jo. To bylo to. A kolik to skončilo? 2-1 jsme prohráli. V poslední minutě nám píská Spartě píská ten. Jo. 80. minutě. Tak pojďte ho. No určitě jste ji nenadávali. Ne, ne. No, i na Viktorce to vyšlo. Proč myslíš, že z nás udělali pořadu? Odem! Pojď,
Pojď, Kačko, pojď, pojď. Hezky, ty škoda. Otoče, otoče. Tlačí, tlačí. Tlačí. Dobře, Kačko, hezky, Kačko. Hezky, čistě to udělalo. Jako stávat byste měl být neutrální. Já jsem neutrální. Přesně. A to je ono. Jučo, zaber! Bacha, záda! To byla rychlá. Tam posejdu si, dej si na to bacha. Nebyla. Nebyla. Na ty co nejde souky! Thank you.
Petáně, přeneste tu hru. Kačka je tady úplně volná. Úplně volná. Pomožte jí! Pojď, Kačko, to je ono. Mama! Thank you.
Ano, máme my správně. Jo, jo, mezi náma jste dostala. Tak to je ono. To je ono. A ty už. Ona se zastaví, tyhle. Najdi hned tam dejme, já ona čeká. Pojď, super. Pojďte dostáhnout to! Tak to nosit? Jo, protože mě to stačí, je to dělí do pátku, ne? Teďka byl pátku. Tam mám. Nikdo nefandí, vole, my nemůžeme, tohle to je fotbal. Ty buči. Tak, ty jdu, dostáš. Pojď k sobě, Kaj, k sobě! Nejde tam se tam stavuješka čumíne. Hele, to na ferou stranu. Tá, bicho.
Pizza! Ale jsi Bůh. A to nestačím šankovat, to je rychlý vod. Děkuju moc. Rozsvítil si sluníčko, to je hezký vod. Co je? Hezký se rozsvítil. Dobře, sluníčko. Odpony jdeš? Co? Odpony jdeš? Kotle přidám, oba volu. Vyštělý spíš. Co nekotel mít? To bude tak 6 lidí. Ty vole, to vykoukal Áda. Kdyby tam spoza hlo. Sama. No, tak vole, jestli mi někdo neviděl. Tady jste byli dvě na ní, tady musí. Hezky vyjde na půlku listopadu. Dobrý, no, tamhle se vám nalepil Champions League. To je držák Champions League. Tohle. Byl v těch přeštících a tady postavili to ještě nevíme. No, ale pak nás to nevím, ještě to byli, já jsem to viděl. Nebo takhle, my už jsme odjížděli. Nepostavil nic, to druhý, to jim nevyšlo. Takže jsem tady toho z Reálu, takže tady jde na to sere. Já jsem tam šel já. Takže peníze jako dostaneš jako, kdyby to točil Reál. Vypadá to tak, no. No to jo. A on v eurech a v korunách.
Ne, ty tady do čistky to bude. Takže ten můj posled, ten tam byl. No a pak my jsme tam byli s Káčou, já jsem tam byl hlavňovat. A já jsem pak byl ještě dodělal nějaký kučnici. Oni říkali, že jim postaví. A že pak Káča, jak jsme tam byli tu dodávkou, tak by mi ještě převážděl okolo ty trubky. Ale jsem koukal, že právě měli to samý, tu samou modernu. No ale to nepostavili tam. Tak nehodil zahrad. Na to už se mohli připravovat takovou dobu, ne? Ten tam mohl někdo, ale jako tlený už je. Vysazený v krajní místo, dostal. To je tam ještě ní. Jsou to bůzné tam. Bůzné to byla hodně. Jo. Já mám pozitivní. A spadla na záda a takového sanitě a hlouběl jsem. Jel do Nymburka do města, že nemusím to přijít a tam druhá s kotníkem. A říkal, já jenom na tu píču, a přijde do toho. No jo, tady to jsme tady píčeli. Aha. Asi už jsme. Tej dobře. To bych vrátil, ta hra tady tady jsme zjevili. Tu odvezli. No, tak to jedna vole, tak. No, nějaká hlučina, to byla tam. Jo, káje, to je zkrátku. No, my tam upadlo, to bylo tam úplně bylo naškodované. Každý pleskal, já řekl, jo, no, ty vole. Jsem to páči, že tady odcházejí, ty vole. Musím něco tady umyslet, ty vole. Když jsi viděl do zádu na to, na trávu. Tam parím čistý hýs, ale nevím, co je. Trebuje, no.
na tenise, protože ten pak u mě uvěděl, já se na ten půjčka. Tak jsem dělal celou kulku, no to jo, to jsem to dělal, ale dělám to tak, jak do ruka. Ne, ale tak jsme, jsme to v tom boxu, no. Když to spláchneš, jo. Zberu máš ty dřív, mám čas, vole, že. No, ty jo, no, tak. Já když tam nějakou vlnu, tak... Spekl mě to. A mě ráno nezapomně zabouknou. Žádný kýče. Tak to říkal jsem.
šel jsem na ryby, měl jsem cigáč, měl malý mu stopsy dvě. Chytil jsem 4 osmětky. Ale co zbylo, víš? Yeah. A je tam nějaká část písku a pak je ten substrát už namíchat. Mm-hmm. On se to oficiálně měl míchat tady. Je a vůbec máme zem, co? Nemáte zem. S čistou zem nemohli. Co na jaře, na zahrádku. Všechny tři lubliny. Ale jako já jsem to, normálně tak jsem to vůbec na ten jes. No do toho můžeš normálně to, tak klasický nalos. Pak do toho můžeš zasít. Když ty, jestli tam chceš nějaký pal, ne? To je vlastní. To bych je chtěl do toho. Dobře, ještě.
Parket.